Tak jsme se konečně dočkali, my a doufám, že i vy jste se hrozně těšili na světový šampionát a konečně nám začíná skupinovou fázi, já jsem Very May, se mnou je tady Bronco, pojďme se podívat do prvního zápasu, který je tým Liquid proti KT Rolster a to je hned ten první den, co může několik evropských či západních týmů obecně dostat na zadek od Korejců, od Číňanů. Pojďme na to, do draft fáze, samozřejmě nám to tady pan skvělý produkční přepne, přehodí, draft muzika už nám začíná a KT Rolster a tým Liquid draft může začít. No a rovnou potkáváme vlastně nejlepší americký celek, což myslím si, že tým Liquid jednoznačně nejlepší americký celek tady ten rok je a už jenom to, že ovládli finále jak Spring, tak SummerSplitu v poměru 3-0 nám svědčí o tom, že nebude pochyb, že opravdu oni jsou ta americká jednička minimálně, no ale KT to je jednička z Koreji a je to jeden z velkých kandidátů na vítězství celého světového šampionátu. Asi z RNG úplně ty top 2 týmy, co se těch predikcí týče před tím šampionátem. Samozřejmě průběh nám napoví i té skupinové fáze, jestli tady ta predikce se potvrdí a KT opravdu budou to žhavé želízko v ohni pro Koreu a nebo ne. Protože, jak už to bývá zvykem, tak každý rok se říká, že už by to nemuseli vyhrát Korejci. A já jsem každý rok říkal, že to jsou úplný keci a že to je vždycky prostě úplná hovadina. A teď i Bronco věří. Ale letos, kdyby tady byl Xapi, tak konečně by říkal, já jsem to říkal, že on to říkal 4 roky, to nebyla pravda, ale letos už to jako pravda je. A jak Roll Never Give Up nebo Invictus Gaming prostě mají tu šanci pro sebe urvat ten pohár, ty prsteny pro vítěze, ty skiny, které pak dostanou hráči, no úplně všechno tu slávu okolo toho. Tak či tak, my jsme teďka první den. Základní části, už jsme tam měli ten předkrm, to play-in, jo, jako OK, play-in se toho šampionátu, nebo to špatný, ale tady to je konečně to, na co jsme čekali prostě. Já jsem koukal na ten předzápasový analyst desk, viděl jsem tam Deše, Froskurina, jak se vlastně o tom bavili a pak tam naskočili ty predikce a tam KT Rolster. Já jsem si v ten moment až uvědomil, že teď už je ten reálný turnaj, že teď tady jsou opravdu nejlepší týmy světa. KT Mata, to je mimochodem zajímavý, protože byl thread na Redditu, kde se povídalo o tom, že vlastně Mata nehraje ten jeho trash skin. Protože si nemyslí, že je moc dobrý a nehraje trashe, tak teď je tady ten trash. A mimochodem, jestli tohle bude double liftová Kaisa, to jsou taky velký jména, ale teď je to pořád velký rozdíl po té playin fázi, protože tam jsme vždycky vybírali jeden příběh, o kterým se můžeme bavit v tom champ selectu nějakýho hrdinu s nějakým hráčem, že to jde dohromady, ale tady je 10 hvězd, každý má svoje hrdiny, svoje herní styly, svoje příběhy, jak vlastně jeho kariéra v League of Legends. No, jestli tady je jeden hráč, jeden příběh, o kterém jsme se měli zmínit, tak je to Skor. Jungler KT, který už hraje tak neskutečně dlouho a celá léta patřil k těm nejlepším junglerům na světě, jenomže byl tam jeden problém, že on prostě se nepodíval na světový šampionát. Byl tam jeden problém, že on nedokázal pro sebe vyhrát ten titul v Koreji. No a tím pádem je to tedy jungler, o kterém prostě víme, že je dobrý a že hraje už, já nevím, snad 7 let League of Legends na té kompetitivní úrovni a ještě jsme vlastně neměli možnost je vidět pořádně, se představit na té mezinárodní scéně, kde se to počítá prostě na světovém šampionátu. Takže pro Skora paradoxně tady to vlastně premiéra, byť už je to absolutní veterán, co se týče minimálně korejské ligy. A ono ostatně i veterán, co se týče jakoby té délky hraní. A ne, že by Skora jeho domácí korejská scéna jako těžce nemímovala za to, že nikdy nebyl na World. Tak teď je ta chvíle i pro Skora. Samozřejmě my trošičku opomíjíme ty draft fázy samotnou a ty hrdiny, které byly napikovaný. Ale to vážně není nic novýho. Proti té play-in fáze klasika Zaya, na druhé straně Rakan, aby nebyla ta dvojice za Rakan v jednom týmu. Na jedné straně Urgot, na druhé straně Aatrox, protože to jsou ty dvě OPčka, flex picky, který se dají hrát top lane, mid lane, Aatrox jsme viděli třeba i v jungli. Až ta druhá banovací fáze by mohla přinést něco zajímavého, ale zase vidím Gragase pro X Miffyho. Zase vidím utility championa, který má silný gengy v early game, umí iniciovat, má damage, má burst. Takový overall silný jungler. No, tady přichází rotace Kindred společně se Syndrou. Zajímavé pikování Kindred právě proti Gragasovi, protože Gragas a ostatní Urgot jsou prostě jedni z hrdinů, kteří mají ten counterplay na tu Kindred ultimátku. A
buď to Gragas může vlastně jako vyhodit z toho kruhu, takže pak ho můžeš fokusnout, anebo Urgot ho může zaultit a je mu jedno, že prostě v tu chvíli v tom kruhu nesmrtelný, on se ho prostě vytáhne k sobě na tom řetězu, že jo, taky to potřeba. Jako když rybaříš, jako než jsi tam chytil toho slunce, tak se ho vytáhneš a nezajímá tě, že je ve vodě a voda je pro něj jako domeček, když, já nevím, hraješ na babu a tam se ho nemůže nic stát. No a poslední pick, který nabídlej, přijde Rice proti Syndře, takže byl teda tady, jde pro takový ten komfort pick. Hodně se tady mluvilo o tom, že prostě Pobilter bude hrát takovou tu Malzahar duty, jakože, no přiznejme si, že jestli někde čekáme, že Team Liquid bude mít problémy, tak to bude hlavně právě na midlane. Možná bych trochu čekal i na support roli, ale proti Matovi, Doublelift, Impact, tam bych čekal stabilní dobré výkony, byť Doublelift občas se hodně mluvilo, tam by se mu něco nepovedlo, ale já si myslím, že z amerického LCS je to jednoznačně nejlepší marksman. A vždycky, když prostě je důležitý zápas v LCS, tak Doublelift delivers jako ten výkon na světové stage, už to vždycky neplatilo, ale stále si myslím, že to by měla být opora Teamu Liquid a Team Liquid vlastně poprvé, co se probilo na světový šampionát a tam těch sestav se za ty léta objevilo hodně, dlouho tam Piglet právě hrál tu marksman pozici, tam hájil, ale až příchodem Doublelifta, který vlastně dostal ukončený kontrakt v Team Solomit okamžitě, Steve, best from the West! Okamžitě Steve majitel nebo spolumajitel Teamu Liquid prostě volá Doubleliftovi, prostě chci tě, nedeším nic, prostě smlouvu, všechno domluvíme, ale věř tomu, že tě chci do toho týmu, takže si plácli. A Team Liquid si postavil takový malý super tým, svým způsobem se dá říct, protože Impact samozřejmě světový šampiona. Jako ta sestava dává smysl, ta sestava má dobrou synergii, a je to takový ten základ starého Counter Logic, vlastně z minulého sezóny Immortals. Tam je hned několik hráčů a vlastně ze C9 přišel Impact. Tak je odkoupený docela solidní peníze, co tam dostává. Ty očekávání jsou hrozně vysoký pro Team Liquid. Spousta lidí si myslí, že to je to nejlepší, co Amerika kdy vůbec v League of Legends mohla světové stage nabídnout. To se říkali o TS minulý rok. A tak ono, a to není nutně špatně, protože každý rok je prostě novej, vyvíjí se a když ty dvě... Ono je taky, laťka není nastavená moc vysoko, co si budeme povídat. Dámy a pánové, světový šampionát a KT Rolster a Team Liquid vůbec první hře v základních skupinách. A nemohlo to být lepší. No. Než když třetí seed z Koreji. Ne, první seed z Koreji. První seed z Koreji. První seed z Koreji. Oni právě Američani neměli jakoby ty první seedy do skupin, takže oni proto šli ke korejskému prvnímu. Jasný, jasný. Američani, jo. Jo, oni jo. Mají kvůli té mezinárodní performance pošramocenou nejenom pověst, ale vlastně i seeding do těch skupin. Au. To zvuky. No, Double F to šlo na levelu 1. Možná jo, mně se trošku zdá, že tohle není úplně ideální. Co se spektátor, zvuk, video synchronizace týká? Ale důležitý je, že Doublelift se nechal neuvěřitelně outtradenout a musel spálit svůj flash. Flash, obě potky, jakmile Mata s Deftem dostanou level 2, tak nejspíš tam prostě na flashu a zabijou ho, vzhledem k tomu, že ty dvojky se teďka vyberou. Oni někdy získají. Já jenom nevím, proč, jaký bylo rozhodnutí jako tam solo jít do toho křivu. A co zase tady si to je šampionát. A zase prostě vidíme, že Doublelift, který je si nedělá chyby, hraje dobře agresivně a všechno, tak udělá takovou volovinu na levelu 1. To byla vyloženě volovina. A už vidíme, jak tam jde score, jak přesně ví, že jeho linka je teď strašně silná a že jeho botlane prostě nemůže přijít Xcliffy mu pomoct. Tady možná bude nějaký smite fight, ale přichází Mata. A tím pádem tohle je blue buff pro scora, který má zaděláno na 3 buffový start. No, vypadá to, že Marku má ovšem na druhé straně, takže tam možná XMT teďka bude pospíchat, aby nenajel tu Kindred Marku. A skor má všechny linky zapušovaný. Všechny linky jdou v jeho prospěch. Takže on si může tam v pohodě jít, sebrat si Marku a pak si vzít vlastní blue buff, mít 3 buffovej start. Marku, oba dva skoku v krvi. No, na to plane lídá, tady potkáme ten klasický duel mezi Aatroxem a Urgutem. Viděli jsme ho už několikrát. Skor tady ani nemá důvod, proč jde enemy jungle, chce tu Marku pro sebe získat, to nejenom teďka zjistil, kde se vlastně nachází XMT. XMT se koukne na ty linky, midlane zapušovaný, top lane se zapušovává,
botlane samozřejmě daleko, teďka nemusí řešit a tím pádem ví, že tady ten contest by byl hodně riskantní pro něj. Takže to bude tedy pro Skora první marka získaná. Navíc 3 buffový start, takže se nám tady Kindred trochu dostává ahead. No, nebude to nic příjemného. Team Liquid to... Samozřejmě ono, když se koukneš na ty goldy, tak jako na goldy je to vyrovnaný, že jo? Ale víš, že Marsman nemá flash, ztrácí 9 CS. Víš, že ten pressure na linkách většinou jde, zatím ve prospěch KT. Byť si myslím, že Ryze takhle nabere pár levelů, tak v tom nebude mít problém. S nákupem nějaký týrky. Nejhorší, že jak Devil ztratil ty životy, tak teďka, když prostě ta botlane je zkušená a víš, že soupeř nemá flash ani nemá tolik životů, tak oni ho se nutně nemusí snažit zabít, ale začnou prostě zhonit od CS. Tím pádem nebudou jakoby riskovat, že by tam přišel nějaký gank a že by overstainuli a budou získávat CS. To tam přesně to samozřejmě pata s deftem dělají, ale to, co se tady mnozí snaží vtlouknout hráčům do hlavy už léta, ale bohužel ty prostě vidí jenom třeba ty killy a nevidí tam, že máš jakoby třeba 20% zkušeností navíc do toho levelu. Takže pak jakmile budeš, dostaneš nějaký level up na 4 nebo na 6 hlavně samozřejmě, tak prostě dostaneš ultimátku dřív a můžeš toho využít a podobně. A že vlastně killy jsou taky jenom goldy, že jo, a zkušenosti, takže teď se podíváme na botlane a vidíme 13 CS rozdíl. A to je jako brutální, že jo. A navíc ne, že by se ta vlna jako úplně pushovala směrem Team Liquid, ona je víceméně tak jako freeznutá prostřed té linky. A Dev tady dává soupeři pocítit svoji sílu. No ještě aby ne, a vlastně ten support matchup tomu pomáhá. Ale teď přichází první gank s Predátorem od XMIFIVO, ten už míří na bottom lane a flashuje na Defta. Ten dostává okamžitě knock-up a nemůže vzít lanternu, first blood, padá pro Team Liquid. Heď se hodně Dev spoléhal na tu lanternu, ale tam bylo přerušení od Oleo. Mám pocit, že jsme ve chvíli, kdy Deft klikal na tu lanternu. A i teď to dokázali. Hráči týmu Liquid zahrá parádně, hlavně XMIT tým, že to byla jeho práce. No teď se ale týl nesmí nechat nabejtit, přichází Skor, Mata flashuje, dává flame dopředu, ale přichází i teleport od Impacta, Mata je mrtvý, TL, tohle zabili v 2v2 situaci s junglerem a supportem. Teď škoda těch mysnutých skillshotů, Pobeltr netrefil 2 kvěčka, to dokonce mohlo být 3-0 pro tým Liquid. A já myslel, že tady to Skor alespoň vytradí, ale Mata naflashoval dopředu. On nemá Aftershock, on hraje Guardian. Treše. Takže on tam nezískal žádné armory resistance a Team Liquid to zkušeně fokusoval, ještě jednou ta první situace. XMT, tady by každý čekal, že půjde pro toho Treše, on to zahrál zkušeně, no a Deft, on si flashnul do toho na kapu od Rakana. No a jsme mluvili o těch marksmenech, kteří se tam nám trošku čouknou na světové stage, tak Deft taky úplně jako nezáří. Mezitím Impact se nedal pozor na pohyb Yukala. Když Pobeltr byl na botlane, pak šel do báze, Yukal zapušoval midlane, tak tady Impact se pouští do 1v1. To nám značí trošku horší komunikaci od týmu Liquid, protože tady se bylo jasný, že ta rotace může přijít. A Yukal přišel na top lane, zmáškl Erko a trestá, že Impact. No ale stále i přesto, že tam padly, že to je 2-1 na kill, tak KT vedou o pár stovek goldů. A je jenom škoda, že Pobeltr úplně nepomačkal to kombo tak, jak chtěl. A i Pobeltr nám tady začíná trošku ztrácet. A to je midlane. Tak on tam měl velký roam do botu, tady ještě jednou ta situace na top lane. Slukový Impact, efekty. Impact, kdyby to bylo 1v1, tak si myslím, že by dokázal ještě od Smeba utéct, vyflashovat nebo něco, ale samozřejmě s příchodem Yukala, který měl penetrační boty, tam už nebyla šance na to, jak se nějak zachránit, flashovat by byl úplně zbytečný nebo něco, takže si prostě nechal ten flash, naportil zpátky, vzal si Ignite, protože mám si spellbook. A jedna výhoda Urgota proti Aatroxovi na té lince, samozřejmě je to range hrdina, takže většinou by měl i vyhrát early game na ty shieldka a podobně. A hlavně jeho cooldown na ultimátku je menší než ten Aatrox, takže tam bude to časové okénko nějakých 20-30 vteřin si myslím, kdy můžeš jít pro ten kill. A pomocí Fear Beyond Death, když víš, že Aatrox ještě nemá to nesmrtel. No samozřejmě, to playeři, kteří prostě hrají oba hrdiny a mají nahraný ten matchup, tak tohle vědí. A já si myslím, že Impact by to úplně mohl využít. Nejlépe samozřejmě za pomoci XMT-ho. A teoreticky to 2v2 oni nemají špatnou. Protože prostě Urgot si exekutuje koho chce a Kindred ultimátku neřeší. Takže v tomhle ohledu si myslím, že ta 2v2 pro Team Liquid na topside by nemusela být špatná. Ještě k tomu připočte, že Urgot má ten Ignite. Což je jako další docela solidní damage, který tam dokáže vyhrát nebo prohrát tu situaci. Tady ten combat summoner.
No, už jsme se několikrát přesvědčili právě v play-in fázi na sidelinkách, že někteří to play-inři zapomínají na ty rozdíly mezi cooldownama a že třeba v early game je to jasný na levelu 6, každý ví, no, tady co dělá, který ručkou počítá si damage, no vypadá to tak, je tady Pink Varda, Skora, Yukal, přichází a zóní TL od jejich vlastní bottomline turety, je tady i Xmiffy. Jenom vyžené hráče KT zpátky. To samozřejmě dá nějaký čas po Beltrovi, ale ty rozdíly na farmu se tam tvoří. Větší a větší a tenhle ten roam vlastně pomáhá. Tady je na flashování od Yuka ultimátka stun. Ještě jeden clear spell, po Beltrovi chce přes Realvarp utéct a po Beltrovi se to daří a tikající Corruption Potion mu zachránil život. No, tak Corrupting Potka tam teďka udělala svoje. Hodně těsné pro Beltra, nakonec to dokázal se dostat do bezpečí. Tak tady vypadá to, že nakonec použil tu ultimátku až moc pozdě v tom molinu, když jsme měli svojí, takže tady to bude trade z obou stran. No ale to je podle mě pro Impacta lepší, když víš, že jsme tu ultimátku nemá. Protože Urgot i tak má docela solidní kill, protože na té jedna V jedničce. A Aatrox se musí hodně spolehat na tu nesmrtelnost. A to je jako, ano, kdyby jsi jako se řekl, tak já skočím do Urgota. Jenže dostaneš demis z těch nohou, ty mu tě přehodí, takže ti dá ještě z nohou z druhé strany. A to je jako hodně poškození. Smitý se tady vytáhne na té bot site, ale asi jenom sebere control wardu. Tady si myslím, že z toho žádná větší akce nebude. A mně se líbí, že TL si zachovávají svůj obraz NALCS, že hrají pořád okolo bottom lane. Že mají na top lane prostě 1v1, dobrý matchup, tady ještě jednou replay. To asi nemá úplně smysl nějak víc rozebírat, prostě Yukal použil to kombo na CC. Ne na maximalizaci damage a po Beltr vyběhl. No ono, kdyby Score měl svůj flash, tak tam naflashuje, ten kill získá, ale ta absence flashe znamenala, že ten kill nemohl jít. Dobře po Beltr čekal s tím Realm Warpem, že viděl, že potom co Syndra naflashuje s ultimátkou, tak si ten stun, který nebyl použitý. A podle mě Yukal tady mohl chvilku ještě počkat s tím stunem, než se Kindred přiblíží blíž ke své kořisti, ale to je takový to, co by kdyby, byla to fakt jasná situace, chyběl tam ten jeden auto, tak no, jedno trefené kvěčko teoreticky od Cendry a ten kill tam mohl padnout. No a pobyl to už svůj flash mi bude. Dokázal přežít tady tu nebezpečnou pasáž. A i přesto, že ztrácí proti Yukalovi, což je mimochodem velice nadějný korejský talent. A protože mu je 17 let, to hraje, nechci si jistit, jestli to byl první split, anebo první sezóna dohromady. Myslím, že první sezóna. Já si taky myslím, že první sezóna, že z začátku vlastně dělal náhradníka, hrál na střílečku, tady ten split už víceméně nastupuje v základu, v KT. No a podává velice dobré výkony. Takže je to možná jméno, o kterém ještě v budoucnu uslyšíme. A tak je to první seed z Korei, já si myslím, že to už je docela dobrý achievement. Vzhledem k tomu, že korejská LCK se někdy říká, že to je takový malý Worlds, nebo naopak se říká, že Worlds je, že jo, LCK Winter. Jo. No a dlouhá léta to samozřejmě platilo, že prostě vyhrál ten nejlepší korejský tým. Jestli to tak bude i letos, to bychom hodně předbíhali. Už to minimálně asi nebude tak očividné. A já doufám, že jsme se třeba dočkali i nekorejského finále. Kdyby se nám tam probil nějaký tým, samozřejmě asi úplně já bych jako nejvíc rád byl za Fnatic. Kdyby se nám kluci hypnuli. Ta šance tam podle mě je na to finále, jakože reálná šance, jako třeba 10%. Asi taková šance, ale ta šance tam je. Není to jako úplně nemožný. Vzhledem k tomu, s jakými výkony Fnatic hráli v poslední době. A já si myslím upřímně, že i ten šestičlenný roster dokáže udělat svoje, protože mně se třeba líbí, že tam máš tu možnost hrát s Beepem nebo se Soazem. Byť Soaze si stále považuji jako lepšího hráče, vzhledem k těm zkušenostem a tomu, jak on prostě vždycky předvede, je to jako Impact, on prostě vždycky předvede to, co od něj čekáš a buď to občas zahraje líp a jakoby víc dá carry, anebo zahraje ten průměr, ale málo kdy se stane, že bys ho viděl, že má 0-3 nebo že by nějak brutálně ztrácel. No, skoro se tady snaží vymyslet něco okolo midlane, ale po Builder, byť nemá ten lane pressure, tak si prostě v pohodě farmí. Snaží se dostat na ty důležité itemy a nějak moc neřeší. Skóra, ani Yukala, navíc teď, když má ten flash, tak ví, že může prostě i flashovat, což Yukal nemůže, jeho flash ještě k dispozici není. Ale co se týká bottom lane, tak tam jsme dorovnali ten CS lead ze strany Doublelifta. A to s neúplně dobrým matchupem na supportech. Čistě díky tomu, jak TL hrají okolo bot lane a
a že dávají doubly v tom docela velký prostor. To se mi hodně líbí. No a to je práce Xmetyho. To byl ten jeden úspěšný gang, pak navíc ještě zabití druhého targetu. Na čemu se Xmety nepodělal, pozor, Fatal Shock. No a KT ví moc dobře, že na top lane. Jim může. Impact flashoval hodně brzo na to, že má ještě exhaust. Tak jsem možná čekal, že spíš použije ten exhaust, ale on se viděl, že byl trefil knock-up. No a týhle se to pokusí užít na druhé straně mapy s nějakým invadem na soupeřící red buff. On má ještě jeden kousek toho baru předtím, než se resetne. Red buff míří zpátky a to znamená, že TL musí opustit tenhle ten prostor. Ale možná zkusí najít rotaci na botlane taret. Ale vypadá to, že ne, že se stahují, protože zase ten respect. Pressure z midlane a to, že tady ukali jako první. Midlaner a jungler, 4 hráči z týmu KT. Jo, tady moc dobře ví o tom. Tam dobíhá i po build, troška si jde pěkně šlápo do barelu za 300. Doufám, že mu to chutnalo. No tak jako ono vidí, že tam díká ten barel, už zbývá prostě poslední žádná celá jedna vteřina, myslel bys počkal. No, tak se řekneš, jo, ono už to bouchne a já půjdu dopředu, že to dostaneš za 3 kila. Což na laning fáze není málo. Aje, Unleashed Power a Yukal získává solo kill na Pobeltrovi. Já jsem zvědavý na ten replay, protože Pobeltr evidentně nebyl hodně dlouho na kopit. Má připravený teleport, má flash a nechá se takhle zbytečně zabít. To je to, čeho jsem se prostě na ten midlane bál. Toho, že Pobeltr nebude stačit na ty oponenty z ostatních lig. Ježišmarja, on dokonce sám vytáhl na Yukala prostě. A tady měl flashovat to kvěčko, protože bylo jasný, že ten all-in může přijít. Rozhodně. To je prostě samozřejmě individuální chyba, s tím nic moc Reaper coach Team Liquid neudělá. To můžeš tomu hráči stokrát říkat, tak nedělá kraviny a stejně pak tohle stát může, že jo. Zase, samozřejmě je to jedna chybička. To dělá každý, ale jsme na světém šampionátu, takže tady hráči se takových individuálních pochybení, jako že třeba def na flashe do knockupu a podobně, by se stávat nemělo. Tak tady bude chaseovaný. Perfektní trade od Smeba. No to se asi Impactovi moc nelíbilo tady ty trady. To... Smeb je vlastně jeden z těch hypovanějších top lanerů zase. Se nám ukáže na Volts. A dřív jsme měli takový ty souboje Khan, Smeb a... Teď už třeba... Jsme si zvykli, že oba dva tihle top laneři mají někdy ty slabší zápasy. Smeb nám chvíli zmizel z takového toho středu pozornosti, objevil se Khan. Protože hrál za KT a ty se sem nedostávali většinu na světový šampiona. To se objevil Khan. Pak i Khan dostal v pár hrách. No, Khan hrál specificky téměř vždy carry hrdiny na top lane, což prostě úplně nefunguje dlouhodobě v těch týmech. Hold top lane postupem let se mění na tu povětšinou tank roli. My tady máme souboj Aatroxa a Urgota, tak to jsou takový brujstři. Urgot možná jako víc finky než Aatrox. No ale Liquid možná tady chtí občem něco zkusit do toho Drakea. Tady je score. Na Vardia tady bude fight. No docela určitě, přichází teleport a Olej už tam začíná charmovat hráče z týmu KT Rolster, ale on je ten první, který padne k zemi. Čeká tam ale score společně Flames, Respite s Impactem, Tenno teďka. A dobře Impact si to natajmoval. To bylo hodně těsný, ale Impact to zvládnul, najít tam nakonec to zva za jednoho. Bohužel Olej netrefil ten Grand Entrance, prostě ten prvotní engage od něj nebyl dobrý a uvidíme si, KT možná zkusí nějaký push na to botlane taret, už tam přichází pingy od červeného celku, to je Team Liquid, aby bránil ten taret. No, je tam double hit a mix Miffy. To je Infernal Trick, který šel pro Liquid, ale tady to vypadá, že ten Fredbury stejně padne na midlane, díky tomu, že prostě Yukal hraje lépe, než jeho soupeř. Tady přijde jenom Smep, aby se to pohlídal, trošku si šernul z těch goldíčků, že jo. Přijel tam po taxikařit a se stáhne zpátky. Pobeltr dostává outclass. Takový outclass na midlane. Ještě jednou je to viditelný všude, ale na ještě jednou ta situace. Tady se KT rozhodli, že to půl fadí, ale celá pozdě, přišel ten teleport. Xmity zvládnul ten svůj smite, ale netrefený engage. A teďka sledujte Impact, ale uprostřed soupeřícího týmu, víš, že tady ten fight je prostě prohraný. Markne si skóra ultimátku a teď na poslední chvíli. Jeden auta tak chyběl a možná by umřel, našel tam ten trade na killy. Ahoj, bylo opravdu milimetrový timing, vypadá to, že Liquid tradenou jako reset taret, nebo že získají svůj na botlane. A to je botlane, která začala katastrofálně, ale jenom díky Xmityvímu, jenom díky té jungle se vrátil do toho zápasu. W tam sebral nějaký kill, sebral si tam asistenci, srovnal na tu farmu a...
si ten pick treše tam zatím jako nic moc nedělá. A já, no. Upřímně, úplně nevím, proč jako pickovali treše takhle brzo. A nemyslím si, že zase do Rakana je to nějaký úplně godlike matchup. Já myslím, že to je dobrý matchup, ale že není dost využitej kvůli tomu tlaku, co dělá XTiffy nebo co mají. No, tady to všem je důležitá zpráva, to je získaný herel. Zajímavost, Yukal se pustil do Seraph's Embrace buildu, není tam Ludoncíko, což teda na Syndru mě hodně překvapuje. Protože Syndra je takový ten hrdina, který fakt ten damage využije z Ludoncíka. A mnohdy ten prok ještě s tím electrocutem znamená prostě rozdíl mezi tím, jestli si získal nebo nezískal kill na to jedno kombo, ale hele, já nemám 3-0-1 za Syndru a nehrou za KT na svém šampionátu. Právě, na druhou stranu Syndra využije hodně i AP, takže já chápu tady tenhle ten, to bude asi potom Oblivion Orbu, přijde Rabadon. Ale jako ty dostaneš, dobře, dostaneš štít z many, ale ve chvíli, kdy třeba tě Urgo zaultí, ty si dáš ten štít, a když už máš pod tím thresholdem. No jasně. Tak on tě stejně zabije, podle mě, tam se štíty nepočítají, tam se počítají životy. A odskycení na XMiffy. A trefený death sentence XMiffy. Tady dostal na engageováno od týmu KT Rolstera Mata. Má pro sebe kill s autoatakem. A hlavně vyhrání XMiffy z jeho vlastní jungle, kontrola pokládání vize Olej se tady nachází. Neúplně dobré pozici, ale tohle vlastní všechno běží, Doublelift tam ještě recalluje. Tohle všechno vzniká jenom z toho tlaku na midlane. Jenom z toho, že po Belter vůbec nemůže bránit nějakou vizi a neví, kde se nachází. Soupeřící midlaner. Ano, je to jako fakt brutální, ale si prohrávající midlane může udělat tohle v tom zápase. Zvlášť když ten tým okolo toho umí hrát a to KT zvládají. A zvlášť když se teď všechny týmy, co jsou v TLV skupině, naučí. Že takhle se hraje proti týmu Liquid, než by to nebylo jasný z NALCS. Je to taková skulinka samozřejmě v té síle týmu Liquid na té midlane. Ono na americkou LCS ty po Builderovi výkony většinou stačí a třeba ve finále, když se tak vzpomenu, teďka NALCS měl dobré výkony. Teď to jako není, že jsme vyloženě řekli, jo, po Builder je špatný, ale ty seš na světové stage. Tady prostě potkáš ty nejlepší z nejlepších z jednotlivých regionů. Zrovna takový Strayda Yukal patří těm hodně dobrým skory. No a jeden z nejlepších skory proti průměrnému z Ameriky a rázem máš prostě tyjo, rozdíl tak vzdálenost mezi Prahou a Brnem. Což po jednice několik hodin cesty. To je pravda, na druhou stranu ve světovém měřítku to není zas tak moc. Ale je to dost na to, abys zůstal v koloni a nedojel tam. Je to dost na to, abys ztratil medle internetu. Úplně nějakou presence na midlane, aby enemy midlaner měl 3-0-1 ve 21. minutě. No je to. To bude AP build je od Yukala, takový ten, že na maximalizaci ability power na to, aby měl nejvíc poškození přes ty orby, přes ultimát. Samozřejmě jsme ještě moc nemluvili o těch kompozicích. Většinou, když pikuješ Ryze, tak se snažíš hrát 1-3-1, využívat toho realm marku na nějaké přečíslení a podobně. Ono teoreticky po builder by mohl být na tu 1-3-1. A já si myslím, že když koupí teďka benchísko, tak by měl být schopný jakoby přeší proti Yukalovi. Říkám jako být silnější, ale vyklírovanou a podobně by měl dokázat. Ale problém je, že tam teďka je poslaný jsme, botlinka je poslaná na top lane, teďka od KT a vypadá to, že prostě Yukal se řekl, já to jakoby ubráním, tu mid lane. Já mám prostě cleanse, já mám flash, takže když je naflashuje Raka nebo když mě zaengage, tak já to můžu disengagenu. A navíc opak můžu hnedka vymazat, že jo? Protože ten Rakan dostane IKáčko teďka. Tam zase je Guardian, to ti prostě nepomůže proti Syndře, když je také feednutá. Tam dostaneš to full combo a umřeš. A to v tom ten build Yukalovi taky pomůže, na klidování creepů tohle super efektivní. On se vlastně nemusí ani nějak extra daleko vytáhnout, prostě použije dva spely a ta vlna zmizí a je jedno, jestli proti němu stojí jeden hráč nebo tři hráči s tím Liquid. Za jak dlouho dostekuje ten Seraph's Embrace. Takže taková Syndra teď to taky chvíli zabere. Můžeme vidět, že po Belter už dostekováno má, ale samozřejmě Ryze to je jeden ze speedrů, co se týče toho stekování. No, Liquid by možná chtěli najít nějaký engage, dokonce Predator zapnutý, ale nejde by muset zmáčat ten Goobat, na to bude muset být XMiffy. Nebo Ole. Tam Infernal Drake. No, uvidíme, už pokus o Death Sentence. Tady se půjde fightit. Tady přichází teleport, jo, ale ten Infernal Drake bude Infernal Drake je tady teleport od Smeba, Smite padá znovu pro XMiffyho. To je druhý Infernal pro tým Liquid. Je tady ale na flashování a XMiffy padá k zemi jako první zbytek, ty Liquid taky musí utíkat. Tady je ta delivery. Obrovská
obrovský chase potenciál od týmu KT Rolster. Impact padá jako další a WF Tapo Belter 2. Kerry hráči TL jsou úplně vyzvunění celou dobu v teamfightu, nemohli nic dělat. Je to sice získaný Drake pro Team Liquid, je to druhý infernál, že tohle bude na short call. Tohle bude na short call, teď Team Liquid securnuli toho Drakea, ale pak jsem trošku zbořil ten plán, ta myšlenka na to, co dělat dál. Ono, kdyby po Belter použil Realm Barb, hned když ten Drake umíral, tak oni si chtěli všichni escapenout, nebo třeba minimálně 4 z 5 a nechali by tam jednoho hráče, ale ani nezapnul svoji ultimátku. I když by mu to jenom koupilo čas, nebo jel spoluhráčům, ale prostě tady ten cooldown tam nebyl vůbec použitý. No a KT tím pádem sebrali 3 killy, sebrali Barona a Ashura. No a teď pro Team Liquid nastane těžká pasa v tom zápase. A KT dají hned v prvním zápase tak hrozně najevo, jak velký rozdíl je mezi prvním korejským seedem a prvním NA seedem. Znovu se podívejme na replay toho fightu. Glem X Miffy ponechaný po tom, co svismajtoval toho draka. No a ještě jednou, tady po Belter se dostane do bezpečí. Pěkný hook, který vyletěl, ale ani nezapnul tu ultimátku, ale prostě kdyby ten Realm Warp přišel dřív, WF tam vůbec nebyl toho Drakea, prostě nebyl připravený na ten fight, takže tady ani Liquid nemohli fightit bez svého Marksmana, který vlastně z toho týmu je na tom nejlépe, protože on má 1-0-1, on má nejlepší farmu ze svého týmu, on tam prostě nebyl v té situaci. Tak kdyby se Liquid domluvili, seberem Drakea, okamžitě vypadne a nakonec prostě se nedokázal do bezpečí dostat včas. Takže tak, teď je otázka, co všechno KT dokáží sebrat s tím Nashorem. Oni vedou 5600 goldů. A teď by potřebovali ubrat nějaké ty tarety. Nejlépe inhibitor, byť si myslím, že na inhibitor to asi nebude, pokud je forsou nějaký teamfight. No už pushuje Syndra na této play, no uvidíme, kdo bude tady poslaný. Proti Syndře. Už nebude úplně nejpříjemnější tohle bránit. Už pushuje i Smeb na botlane. A tam přichází bránit Impact. Otázka, jak dlouho to udrží. Impact už má taky 1-3 a ne, že by je tu laning fázi hrál úplně špatně, ale je přece jenom trochu behind. Proti Smebovi, ten má velký CS lead. Nemá 0-3, no tady pokus o zabití Smeba a dokonce Killer Instinct. Impact ještě musí chvíli počkat, až Smebovi vytíká ta ultimátka, nakonec dostává ten revive. A jsme půjde k zemi, ale mezi tím KT Rolster pushují top lane a berou inhibitorovou běž. No, tady musí se snaží bránit po Belter, dokonce Olej přichází s X-Miffym. No a KT Rolster berou midovou běž. Tohle byl hodně, hodně drahý kill na Smeba. No ale pokud Team Liquid nestratí ty inhibitory, což by upřímně ani nemuseli, vzhledem k tomu, jak dlouhý je detimer, Smeb nemá teleport, tak si se tradili několik teret, ale zastavili to pushování, protože to pushování Aatrox na jedné lince, prostě botlinka na další. Syndra na top lane a Kennedy tam může rotovat mezi nimi. To by bylo smrtící a nejspíš by to i ten inhibitor stálo. Takhle ztratili vlastně teoreticky jenom ty tarety. Myslím, že to byly celkem 3, které ztratili za ten na short play. Ten gold lead se trošku navýšil, ale bylo to lepší, než nedělat nic, podle mě, na té mapě. Samozřejmě stále ta situace není ideální, zvlášť když se podíváš na Yukalův build. Jo, však to je to, o čem jsem mluvil. Prostě ten tons of AP, spousta wave clearu a samozřejmě, když někomu dá ultimátku, tak prostě dostane zase na nulu. Ještě přijde nějaký venší voice stuff a pak to bude úplně nejvíc scary Syndra, kterou jste kdy v životě viděli. Mám si, že scary už to je dost. Těch 13 000 goldů. Je tam stále zbytek na short buffu, ale tohle už asi bude jenom pušování vln. A ten gold lead je velký, 7000 goldů je poměrně dost. A o tom jsme se ještě nebavili, Syndra je taky super dobrá proti Rakanovi, protože když má Yukal rychlý prstíky, tak prostě zmáčne Ečko a Ole Ingeč je najednou úplně vniveč. A no, že pokud, to midlaneři to umí. Když to pokud Rakan jakoby engage bez flashe, tak se to dá stihnout, když to čekáš. Když engage s flashem, tak bys neměl být nikdy schopný toho Rakana trefit a zastavit. Když to není fakt jako telegrafovaný upředu, že tam prostě naflashuje engage, ne? Což občas jako Rakan hráč, když někteří zapnou ultimátku, pak naflashuje RW a toho si prostě všimneš a víš, že ten flash přijde, když je daleko od tebe. Takže na to stíneš zareagovat a samozřejmě, když si to povede, tak je to prostě úplně neskutečný save pro tvůj tým a většinou instantně vyhraný teamfight. Protože Rakan v teamfightech až na tu ultimátku s tím nogapem tam jako nic moc neudělá.
vidíme teď po Beltera poslaného na top, aby získal nějaký globální goldy, nějaký tlak pro svůj tým. A tým Liquid mezi tím horko těžko brání vlastní bázi. Ale tohle oni ubrání ve čtyřech, toho wavespeedu tam není málo. Máš tam ale potí se, jako máš tam AP Gragase, máš tam Urgota, do toho máš vlastně ještě Kaisu, já si myslím, že ten wavekeed úplně v pohodě stačí a jako divovat se ti to nechce, takže ano, to zase není tak jednoduchý, že máš ten lead. Si tohle divenou, takže po Belter získal alespoň jeden tady vlastně za nic, to nebylo trainuté, takže to byl free objective pro tým Liquid. Trošičku nám to stálo z toho gold leadu. Ale žádné obrovské čísla, vypadá to, že tady ten drink už půjde pro KT. Kdyby ho teďka vzali, hnedka, tak další vlastně ještě nebude Elder. Takže máme 6 minut cooldown, po 35. minutě bude Elder. Co, možná počkají. Takže oni tam možná prostě nechají jenom na to, aby tým Liquid případně nemohl brát Eldra. A nebo čekali, aby další byl Elder. A dali tomu pár vteřin a podle toho, jak tam flákejny spoli, tak to vypadá, že jo. Mě se nakonec zemou. Tím pádem máme 4 draky, Elder bude následovat a dva Infernal Drakeci pro Liquid dokáží udělat svoje kouzlo. Hlavně pro toho Ryze se to projeví, ten bude mít ability barvy hodně. Jakmile se tam dokončí ten klobouček pro Pobeltra, tak se to pěkně znásobí, že jo, ta pasivka. Co máš z klobouku, ta ještě pak máš teda tu ability power, co získáš z Infernal Drakea. A v případě, že by vzali Eldra, tak potom 3 Elemental Drakeové jsou samozřejmě velká výhoda. Spousta to vím, že vlastně dvojnásobení těch staků. A zatím ten zápas se upřímně vyvíjí tak trochu, jak já jsem čekal. Pobeltr v problémech na midlane, KT z toho využívají toho tlaku z midlane, výborně hrající Ukal. Taktéž si myslím, že Ole nemá zatím úplně nejlepší zápas. Ten první kill na Defta byl hodně dobrý, ale to byla hlavně Deftova chyba, že tam naflashoval do toho knockupu sám. Jinak zatím plně Ole hodně zmatkuje v těch teamfightech, není si jistý, co má udělat, tak prostě neudělá nic. No a KT dluží jakoukoliv slabinku, soupeřícího celku. Mám po Belter tam teďka na... Ale face rush. Naspal. A ještě prosuntí. Ještě prosuntí pasivky z toho komba. Přesně tak. Že... Spal pár spellů a odběhl přes face rush. Tady toho mráčku nezaprší. A víc tam je to benchísko Merkurky, on po Belter má relativně bezpečný build. Ale zase jako ne, že by neměl žádný poškození. A ten build určitě má své oprávnění, jako jak benchísko, tak ty Merkurky se mu tam hodí. No a Nashor spawnutý a teď začíná ta klasická šachová party, jak jsme na ní zvyklí. Běhání okolo barona Nashora. Hrátky svizí. A snaha někoho odchytit, snaha někoho načapat. Samozřejmě hlavně odchytí, protože oni tu vizi okolo toho Nashor buffu mají lepší. A samozřejmě problém TL znásobený tím, že hrají Red Side, která má obecně horší přístup k tomu baron Nashor bytu. Kasná zapušování midlane. Tady je skor, ukázal se teď TL na vizi. Tak odešli, počkej si na další vlnu. Teď jim to dá trošku prostoru, pravda je ale, že KT stejně hlídají. Řekl okolo barona Nashora, TL se tam prostě nemůžu vytáhnout. No pozor, tady přichází jsme s falenku, Impact se teďka vytahuje. Jojojoj, tohle by mohlo bolet. No zaplutá ultimátka od Meba a už tam krájí Impacta. Ten je zastunovaný, dostává Death Sentence, KT Rolster. Získali jeden kill a to jim bude bohatě stačit pro to, aby mohli pokračovat. Aby mohli v pěti jako jedna jednotka pushovat midlane. Vzít midlane to red. No, s tímhletím nemůžu vůbec nic dělat. Musí pustit Liquid. Musí pustit, jim chybí. Ten frontliner Rugot. Mata tady zkusil nějaký play. To úplně nevyšlo, ještě XMITY se nechá odchytávat. XMITY zapíná stopočky, skáče dovnitř i olej, ale dostává okamžitě vymazáno. Tady Lems respite jenom na... Takové uchránění tým Liquid a jejich backline od toho, aby případně nebyli nikým smazaní na flashování ještě od Defta na double lifta. A tohle bude hra. Mrzí mě to jako západního fanouška, ale KT Rolster ukázali ten rozdíl třídy mezi prvním seedem z Koreji a prvním seedem ze Severní Ameriky. XMIFY tady ještě flashuje, snaží se něco zachránit. To je kill pro Yukala, to je kill i pro Defta. A to bude i hra. A mrtvý Nexus týmu Liquid. No, KT se nám předvedli s výkonem, jaký jsme od nich očekávali. Ještě Impact. Tady se co pokusí, ale to je 7. kill pro Yukala. Asi MVP tady toho zápasu je úplně jednoznačné. Bude to midlaner KT, který rozdílem dvou tříd
proti Pobiltrovi zahrál v tom zápase. Zase na druhou stranu od týmu Liquid to nebyl špatný výkon. Tady to je opravdu jasný favorit této skupiny KT, jeden z největších favoritů na vítězství světového šampionátu. Já si myslím, že Liquid dokázali třeba i tradovat nějaké objektivy, dokázali, když měli tu možnost prostě sebrat něco pro sebe, hráli okolo těch Drakeů. Nakonec ten třetí vlastně Drake, ten Infernal, je stál toho prvního našera a s tím prvním našerem se jim trochu ten zápas asypal. Je tam co zlepšit pro tým Liquid, to je jednoznačně. Ale zase to nebylo tak špatné, no a KT potvrdili roli favorita. A urvali si to první důležité vítězství, dobrý start na světovém šampionátu, protože vždycky se říkalo, hlavně se nehypujte kvůli KT, protože vás vždycky zklame. KT fanoušci už probrečili tolik nocí za sebou, že to není možný spočítat. Výkon týmu Liquid mě přišel obecně sympatický. Myslím, že to byly takové nuance typu midlaner není tak dobrý jako nepřátelský midlaner, který ale bylo víc a samozřejmě KT to zvládli vysnoubolovat. Je to přece jenom jeden z těch nejlepších týmů světa a asijského League of Legends. My si teď dáme krátkou přestávku, než nám přijde zápas číslo 2, takže krátký refresh. Ať ten světový šampionát všichni společně psychicky i fyzicky vydržíme. Takže se za náma vraťte zase na start dalšího zápasu. Na viděnou.